Já vás hrozně moc zdravím u nového videa, u nového vlogu. Dneska je středa a zítra, ne, dneska je středa a zítra má Linka svátek, svátek má Liliana a my slavíme teda samozřejmě Linky svátek, tak jsem chtěla takhle aspoň uvíst ten vlog. Teďka večer se chystám pít dort, aby přes noc stihnul uležet, takže se na to spolu podíváme, ukážu vám to. Asi dneska udělám nějaký jednohubky, něco takového jako rychlého. Přijdu jenom naše k nám na návštěvu, ukážu vám, co jsme koupili Lince k svátku jako dárky a bude to takový jako svátkovej vlog asi, no. Tak já už jsem se vrhla na dort, dělala jsem v troubě korpus, ukážu vám ho. Tady se mi dělá korpus, nakonec jsem dělala takový něco a la mrkváč. Krém na něj nahoru mám v ledničce, což je jenom mascarpone a tvaroh a čekankový syrup, to je všechno. Ten se mi teďka chladí. A rozhodla jsem se, že udělám ještě muffiny. Takže dělám banánové muffiny, mám tady těsto a jdu to tam všechno naházet. Já jsem se tady vrhla na pomazánku, na chlebíčkem, nebo ne na chlebíčky, na takový jako jednohubky spíš. Vyndala jsem tadyhle čokoládové muffiny, krásně mi stouply a teď jdu vyndat korpus na dort. Doufám, že se mi to podaří jednou rukou. Tak, dáme si ho tady vychladit. Pá to moc hezky. Necháme ho vychladit a pak ho asi přesunu na tohle a možná to rozkrojím i na půl, protože je celkem vysoký, uvidíme ještě. Každopádně teď musí vychladnout. Tak, Filip teďka čte Lince pohádku na dobrou noc a já jsem vám ještě chtěla takový tip, co si děláme k večeři. Dělala jsem si to i k obědu už několikrát, je to výborné, je to zdravý, je to rychlý a dávala jsem vám recept i na Instagram, ve storyčkách jsem vám to říkala. Já jsem to fotila, je to vlastně zdravá tortilla, je to zdravá pizza. Když jsem to dala na Instagram, na storyčkách, tak jste mě úplně zahltili otázkama na recept. Takže vám to řeknu ještě tady, protože na Instagramu jsem to tam tak jenom prolítla ve storyčkách a nesepsala jsem vám samostatný post, takže teďka vám to tady ukážu ve videu. Tohle je všechno, co budete potřebovat, je to vlastně úplně na vás, ale úplný základ je teda celozrnná tortilla, já tohle kupuju v Lidlu, protože vychází podle mě úplně nejlevněji. V jiných obchodech tohle celozrnné tortily vychází třeba na 80, 70, 80 korun, což je celkem dost, si myslím, a tenhle ten balíček, pokud se nepletu, stojí kolem 30 korun nebo 27, něco takového. Takže potřebujete jednu tuhle tortilu, to bude váš základ, jo. To bude ta tortilla. Na to si dejte protlak, třeba lžíci protlaku, jenom tam namatlejte. Na to si dejte úplně, co chcete, to je úplně na vás. Já dávám šunku, pak dávám žampiony, mám ráda kukuřici na pice, rajče tady zbylý, samozřejmě smí chybět sýr a dneska tam budu dávat i olomoucký syrečky, které mi tady zbyly. Sůl, pepř, oregano, to je všechno. Dá se to na 15 minut do trouby, 180 stupňů. Je to výborný, je to krásně křupavý, drží to pohromadě, já si z toho dělám takhle 4 kousky a celá tato pizza vychází na nějakých 380 kalorií, takže je úplně pecka, nic kalorického. Tak takhle vypadá ta pizza, když ji mám celou ozdobenou, teď ji dám do trouby na těch 15 minut a budu mít večeři hotovou.
už jdu za chvíličku lehnout, ale chtěla jsem ještě Lence na zítřek zabalit dárek na ten její svátek a ukážu vám, co jsme jí všechno pořídili. Je to celkem dost. Vzala jsem jí takovouhle formičku na brumíky, pak jsem jí koupila takovýhle ponožky, které jí chyběly. Máme jich strašně málo. Pak tyhle ty s Elzou a s Anou, protože jsme milovníci ledového království samozřejmě. Takovýhle hnědý tričko z Lindexu. Hrozně se mi líbilo. Pak takovýhle triko šaty zase s Elzou a s Anou. Pak tyhle ty punčocháčky z H&M. Pak jsem jí vzala tady nějaký postavičky, protože jí strašně baví plastový zvířátka a chybějí nám kočičky, takže máme tady set s kočičkama, set s pejskama, potom nám chybí dinosaurus, tak to je dinosaurus, potom to má jakože ptáky asi, nebo co to je, a tady jsem vzala ještě hmyz, různý ještěrky a takovéhle věci, a pak to má něco taky na přemýšlení a tohle jsou tyhle ty samolepky a různý tyhle ty úkoly, my jsme měli od tohle z toho sešitu jedničku a hrozně jí to bavilo a tohle z toho něco jako dvojka, takže tohle z toho všechno dostane k svátku. My vám přejeme krásné čtvrteční ráno, Lilinka má dneska svátek, viď? Protože dneska má samozřejmě svátek Lilianka a to seš přesně ty. Takže ti, Lilinko, přeju krásný svátek, můžu dělat ručičku? Já jsem ti teda ráno už přála, ale ještě jednou. Přeju ti krásný svátek, ať jsi zdravá, ať jsi šťastná, ať jsi pořád tak hodná holčička. Ježiš, a děláš mamince pořád radost. O, lásko moje. A děkuji, že jsi taková úžasná holčička. Ježiš, pojď mi na pusinku. To je láska. A odpoledne dostaneš dáreček, jo? Jo. Protože já bych ti dala hned ten dárek, ale tatínek taky ti chtěl dát dárek a chtěl ti u toho vidět, jak se budeš tvářit, tak počkáme na ně odpoledne, jo? Dám ti to, až přijde babička s dědou a tatínek, dobře? Tak jo. Tak my jsme se vrátili konečně domů, byli jsme s Linkou na hřišti, takže si hezky hrála, pak jsme byli nakoupit pár drobností, co nám ještě scházelo doma. A teďka jsme doma a já mám strašlivý hlad, Linka už teda naobědvala, ale já umírám hlady, takže si půjdu si dělat nějaký rychlý oběd. Ale chtěla jsem vám ukázat, tak jsem dozdobila Lilinky dort, nesmím tady křičet, protože mě slyší určitě, a jak vypadají muffiny, jdeme se to ukázat. Tak takhle jsem dozdobila ten dort malinama, protože se mi to líbí víc. A nahoru jsem ještě dala lískový oříšky nasekaný takhle, takže takhle vypadá dortík, vypadá moc hezky, doufám, že bude dobrý taky. A tady jsou ještě ty muffiny, ty jsem tady nechala v ledničce a posypala jsem je takhle hoblinkama čokolády a navrch jsem dala jednu olivovlezenou jahodu a pekanový oříšek. Tak tady je můj oběd, už to rychle sníst, mám fakt strašný hlad. Je to teda kajzerka rozplná na půl, na tom je žerven, šunka, sýr, spoustu zeleniny a tady je vajíčko jedno schovaný, uvařený. K tomu jsem se nalila do mý skleničky od Waterdropu mrkvou limonádu nebo šťávu, takovou tu z DMka. A tady si napustím ještě novou vodu. Dám si do ní tuhle svoji oblíbenou příchuť a dneska mám chuť na to glow, tady je, na tuhle žlutou. To je taková svěží, dneska je fakt nádherně, takže mám chuť na něco takhle jako svěžího, ovocnějšího, takže si to dám. A chtěla jsem vám ukázat, že mám novou láhev, tuhle nerezovou. Je naprosto nádherná, je tmavě fialová a má k tomu takovýhle víčko, který bych si já chtěla osobně vyměnit, protože teďka na Waterdropu mají spoustu víček na výměnu a můžete si takhle vytvořit vlastní láhev, úplně jako originální, to se mi hrozně líbí. Mně se teda hrozně líbí i ty dřevěný originální k tomu, ty víčka, ale třeba tohle z toho žlutý, tak tomu taky strašně hezky hodí a fakt si můžete vytvořit láhev podle vašeho gusta, podle vašeho přání. A budete mít takový jako originál. A kdybyste chtěli něco málo ušetřit, tak mně se zase obnovila ta moje sleva, která je s kódem teda Anšule klasicky, dolů vám házím odkaz, ať se můžete podívat a případně něco objednat. Já jsem na Waterdropu absolutně závislá, jsou na ní závisí celá moje rodina, Filip, můj táta, moje máma, brácha to začal pít, takže jako všechny jsem takhle naočkovala a všichni to pijeme. Takže můžu za celou naši rodinu doporučit. Všichni jako poctivě dodržujeme pitný režim a je to fakt skvělý pomocník, takže kdybyste taky chtěli takhle bumbat víc a nejde vám to tolik dodržovat pitný režim, tak zkuste tohle, je to fakt skvělá vychytávka.
Já jsem udělala pár takhle chlebičku a teď chystám strouhanku v vozovkách. Jsou to vlastně cornflaky tyhle, které jsem se rozdrtila. Přidám to k tyhle směsi, což je sušený česnek, paprika, grilovací koření, sůl, pepř. A tady mám připravený maso, který je taky okořeněný úplně stejně. A pak to v tom budu obalovat bez žádného tuku, bez ničeho. Hodím to na plech, dám to do trouby a nevím, asi půl hodinku to tam nechám, a dokud se to udělá do křupava, a je to vlastně hotový, bez smažení. Tak, tady mám rozšlehaný vajíčko, do kterého si dám to kuře teď a pak to obalím v tomhle a dám to na plech. Tak, takhle to vypadá. Hurá s nima do trouby. Bez zbytečného tuku. Úplně na sucho a fakt jsou pak křupavý. To se nemusíte bát. Já nevím, jak dlouho to tam nechám, já sama nevím, jo, takže tam typuju tak 20 minut, zkusím to. A teď tady připravuju takovou, jako, jak to mám nazvat, obloženou mísu, obložený talíř, takovýhle ten, tenhle ten postup jsem našla na Pinterestu, je to fakt plný Pinterest, je to krásně zdobí, barevně úplně, já teda toho moc nemám, ale některé věci, co jsem tady doma našla, si myslím, že by se na ten stůl nebo na ten talíř hodili, takže to tam nějak poskládám a uvidíme, co z toho vznikne. Tak takhle nějak to nakonec vypadá. Tady jsem si ještě poskládala různý oříšky na zobání na stůl, takže to jdu odnést už na stůl. Tak už to mám téměř připravený, už jsem si takhle i prostřela, nebo prostřela. Jo, prostřela jsem si stůl, dala jsem si tam talířky, skleničky a tak dále. Vy se asi říkáte, co jako blbnu, že Linka má jenom svátek, jinak jsem úplně červená, jak tady lítám, ale já to neberu jako, že tady nějaká party, jo, přijdou moji rodiče, takže to bude jenom takový posezení, ale já fakt využívám každý příležitosti takhle něco třeba někoho pohostit, protože jako v téhle době jako jsem ráda za každou návštěvu, takže se to snažím jako naplno využít, aby jsem to trošku přehnala, jako, že to je jenom svátek, ale já chci naštěmu dělat radost, aby se mě pochutnali, takže proto jsem toho připravila tolik jako. A za chvilku jsou tady, mě se tam dodělávají řízky. V troubě jdu převlíknout Lilinku, dám jí nějaký pěkný šatičky, když má ten svátek, a taky se asi nějak jako převlíknu. Co to je? Nálepka! Je! Co? I know, it's better for me. My s Lilinkou razíme na hřiště, viď Lilčo? A já jsem vám normálně musela ukázat, že jsem si vzala botasky, konečně. Mám holý kotníky, takže úplně jsem z toho nadšená. To je prostě můj nejoblíbenější outfit, co může být, nejpohodlnější. Takže si konečně jsem vytáhla botasky. Doufám, že mi teda zůstanou bílý po tom hřišti, ale mám botasky, jupí! Tak my jsme se vrátili z hřiště, já jsem si tady udělala rychlo oběd. Krémový cezrnový těstoviny, do kterých jsem si dala teda 100 gramů ricoty zamíchaný, žampiony, cibulka, šery rajčátka a jeden tuňák. Do toho jsem si takhle zamíchala jenom polníček, protože ho potřebuji dojíst, jak můžete vidět, už to jsou taky jako zbytky. A jdu si to sníst, mám hrozný hlad. Linka dostala k svátku ještě další nálepky takhle, takže jdeme teďka mít tvořivou chvilku, viď Lilinko? Jo. Máme tady nejrůznější dárečky ze svátku, tak si jdeme teďka užít konečně. A já se s váma tímto rozloučím, teďka si jdem teda s Lilinkou hrát. Já ukončím tenhle ten vlog a budu se na vás těšit u toho dalšího. Mějte se moc krásně, doufám, že si užíváte slunečního počasí tak jako my. A nezapomeňte mě sledovat na Instagramu. A nezapomeňte mě taky sledovat, protože téměř 60% z vás, co na mě koukají, mě ani nesledují, což mě přijde škoda. A uvidíme se příště. Pa, pa.